Vás všechny zdravím do dnešního videa, e, chápete asi o čem to je, že jo, je to napsané v popisku, e, nebo v tom, v té hlavičce prostě. Je to o očkování, e, začalo to tak, nebo proč vlastně natáčím, e, napsal jsem komentář, e, vlastně Dominiku Ferimu, e, on tam dával vlastně, proč se nenecháte očkovat, ne, jako důvody. A já jsem tam napsal, jako nevidím jediný důvod proč, jako proč bych se měl nechat. E, a tam strašná diskuze, bylo tam asi vlastně 1400 lajků nebo 1500 lajků a prostě lidi mě to začali úplně hejtovat, že jako prostě jsem sobe, že jsem bezohledný, ty že zabijím lidi, prostě tím, že se nechci nechat očkovat a tak. Uh, tak se k tomu chci nějak jako vyjádřit, nějak jako smysluplně, nebo prostě jako rozpoutat se diskuzi tady, uh, protože vím, že mě sleduje relativně dost lidí a vím, že třeba se tady podělíme o nějaký svý názory a tak. Takže uh, já jsem neřekl nikde, že se jako nechci nechat očkovat, nebo mě to je v podstatě jakoby jedno. Dělám kulturistiku, takže dělám nějaký healthy lifestyle nebo něco takového. Takže se nebojím jako očkování, nebojím se ani jako smrti, nebojím se ani jako té nemoci, že jo. Takže mě to je v podstatě jakoby jedno. Ale tady jde o to, tady jde o ten princip. Když si vzpomenete třeba, když to začínalo jako s tím očkováním, takže to bylo dobrovolné, ne. A dneska už vlastně začíná podobně jako lehká diskriminace těch, kteří se jako nechtějí nechat očkovat, že vlastně, že ty, kteří budou očkovat, nebudou mít určitě jako bonusy k tomu životu, ne? A spousta lidí věří, že se jako vrátíme do normálu, až se jako provočkuje a tak. A to opravdu já tomu fakt nevěřím, jako normál, jestli berete normál tak, že budete mít nějaký covid pasy, nebo když teda nebudete očkovat, že se budete jako testovat a tak, a tak to pro mě jako není normál. A už nikdy to pro mě jako normál nebude, jako to bylo před těma dvouma rokama, takže já tam postarám smysl. Jakoby. Nebo takhle. Já jako za sebe postarám smysl nechat se očkovat. Protože jsem mladý, jsem relativně zdravý, jako nic mě netrápí, takže imunitu mám. Covid jsem měl, měl jsem to asi. Já nebyl jsem teda na testech samozřejmě, protože jsem mě nebyl schopný prostě vstát. 14 dní jsem v podstatě jenom ležel, neměl jsem čich, měl jsem průjmy. A pak když už jsem se z toho tak nějak trochu dostal, uh, tak jsem to začal chodit do práce, no byl jsem strašně unavený, fakt třeba kolem druhý odpoledne už tam mě padlo, myslel jsem, že si budu muset jít lehnout. Ale prostě, jako neříkám, bylo to hrozný, uh, chápu, že někoho to může sestřelit brutálně, ale tady to s tím očkováním, tak já prostě nevidím důvod, abych se nechal očkovat. Uh, nejsem proti tomu, ale nevidím tam důvod, víš, prostě, uh, ať na rizikové rizikové skupiny, uh, ty, které prostě jsou nějakým způsobem nemocní, nebo jsou prostě starý, který to fakt jako může nějakým způsobem jako smrtelně ohrozit. Pro mě to bylo prostě nějaká, když to řeknu blbě, horší chřipka, chápu, že teď uh, to vůbec jako, když někdo řekne, že to je chřipka, tak je prostě uh, zlehčováč a já nevím, co všechno, ale pro mě to tak prostě bylo. Uh, Jo, cítil jsem se na hovno, jo, cítil jsem se na hovno prostě, ale to je prostě nemoc, jo, když jsi zdravý, si cítíš dobře, když jsi nemocný, jak cítíš na hovno, teďhle to trvalo trochu díl, ale nebudu se z toho hroutit, takže tak, a tam se strhla úplně obrovská diskuze, prostě, že jsem idiot, jo. teď, že prostě, že jsem samozřejmě na steroidech, že jo, že do sebe píchám jiný věci, že mám jiný očkování a tak, prostě lidi, Jestli jste viděli Absurdistán, tak mně přijde, jak by to tam směřovalo prostě. A ty, když máš jako jiný názor než ostatní, tak si automaticky idiot prostě. A tak, a nemluvím o předsudkách, prostě lidi si otevřou tvůj profil a hned prostě už mají jasno, že si prostě kreten, že prostě vymitá hlava, vysypaná hlava, jako samozřejmě ze steroidů, že Jenom cvičíš a nic jiného neděláš a že jsi prostě idiot automaticky já jsem zvyklý samozřejmě na hate, že jo, takže mě to nějakým způsobem jako nerozhodilo, ani mě to jako asi nerozhodí, maximálně třeba co, tak mě to dokáže nasrat, ale to je všechno, jakoby. A abych tam jako s někým hádal, jako v diskuzi, tak to ne, já prostě prosazuju ten svůj názor. A když se toho někdo chytne, vím, že třeba mám jakoby velký vliv na lidi, takže budu jedině rád, jako když prosadím ten svůj názor. To je stejný, jako víte, že třeba nenosím jako úplně nějak jako respirátor nebo tak, prostě nenos, moc to nenosím, prostě nedělá mi to dobře, motá se mi z toho hlava a tak, takže většinu času, když to teda jakoby vím, kde to je, jako když je to potřeba někde, tak se to snažím prostě mít co nejmíň, i třeba to někdy nosím pod nosem a tak, protože prostě se mi z toho motá hlava, třeba v MHDčku v Praze, tak prostě to mám pod nosem, prostě mi blbě z toho. Uh, matá motá se mi hlava a to jsou, jako nejsou horká, to až budou horka, tak já nevím, co budu dělat prostě, takže uh, musím říct teda, že se mi nikdy nestalo, že by do mě někdo jel jako bomby, že já si to nasadím a tohle, jednou na mě dědek zkoušel nějaký, já si to jako nasadím, uh, ukázal jsem prostředníček, protože prostě, prostě jsem takovej, uh, můžete si myslet, že jsem demen, že to, uh, ale zase si říkám, na druhou stranu, je to svobodná volba. ne? Jako, tak uh, může to řešit nějakým způsobem. Možná mi zavolat policii a tak, jako, takže uh, nemusím jako nikoho poslouchat. Pokud uh, přijde nějaký příslušný státní orgán, tak samozřejmě poslechnu, že jo? nebo dělat problémy, ale tak, když ani vystartuje člověk, tak prostě nasrad, uh, nezajímá mě to. Ale to jsem úplně odbočil. Uh, takže s tím očkováním prostě nejsem, nejsem pro, nejsem ani proti. Jediné, co mi vadí, že prostě budou upřednostňovaní a budou uh, ty, kteří jsou očkovaní. A tam jde o to, že vlastně jakoby ten stát nebo celkově jako ten svět furt jakoby posouvá těm lidem, já tomu říkám poddaní, my jsme poddaní, že nám posouvají jako tu hranici. Uh, že vlastně uh, furt to jakoby zkoušejí dál a dál, kam až to jako zajde, to nikdo neví. Ale furt to posouvají, prostě očkování bude dobrovolný. A teď najednou prostě už mají ty lidi, jako kteří budou očkovaní, budou mít výhody. My, já tomu říkám občaní druhé kategorie, který očkovaný jako nebudem, nebo se mu bráníme nějakým způsobem, tak budeme prostě, říkám občaní druhé kategorie, takže budeš mít, budeš testovaný, samozřejmě asi si to budeš platit ze svýho, že nějaký ty testy a to, aby si teda někam mohl, nebo budeš mít, ty očkovaný budou mít ten covid pas, to jako ukáže, že jsi očkovaný, no a my to mít nebudeme asi zřejmě, nebo když to třeba proděláš, těžko říct, je to fakt... Uh, Mně to jde spíš o to, že prostě jde o ten princip, mě nejde ani o to očkování, jako mě to úplně jedno v podstatě, jo? Na něco umřít musíš, takže si mi to píchnou a umřu za tři dny, tak uh, nevím ty vole. Nebo když to dostanou, umřu, nebo dostanu něco jiného, umřu. Prostě to tak je, lidi prostě se rodí a umírají, ty vole, no? je, to, je, to, hrozný, prostě je potřeba se s tím smířit. Uh, tam se strhla diskuze, že prostě, když teda půjdu jako někam nakupovat, že jo, a tam prostě bude babička, tak prostě, že jako nakazím samozřejmě a že ona umře ale tak jako přeci v té době už byl všichni očkovaný. Já teda nerozumím tomu, proč se musím nechat očkovat, když ty rizikové skupiny už jsou v podstatě na nebo budou, tak jako proč je tam důvod, abych se očkoval? Proč je vůbec jako důvod, abych, se nosil, abych nosil, jako nějaký náhubek nebo něco takového? Já tomu pořád jako tomu nerozumím, jak mi to někdo vysvětlí. chápu, že to očkování teda máš jako zmírněný průběh, ale můžeš někoho nakazit, jako furceš přenašeč teda, takže já jako nechápu, proč bych se musel nechat očkovat, jako mladý, zdravý jedinec. Postrádá mi to smysl, tyhle. Podle mě je hodně lidí jako zmanipulovaných těma médiem a, a tak. Kdyby nebyly média, tak spousta lidí ani neví, že existuje nějaký covid nebo něco takového. Takže nevím, no. Už minule, když jsem točil to video, prostě, že nic dodržím, nebudu, v podstatě nic nedodržu furt, žiju, ale všichni kolem mě žijou. Uh, takže nevím, uh, možná jsem šťastný člověk, ale prostě já nevím no, jako, já vím, že jsem že třeba jako jsem zlehčovač nebo něco takovýho, možná, možná jo, možná ne, tyhle. ale prostě mám nějaký svý přesvědčení, uh, znám svoje tělo, uh, možná si říkáte, že jsem idiot prostě, ale říkám, znám svoje tělo, pracuju s ním už x let prostě, uh, pracuji s ostatníma lidma a už tak nějak mám jako přehled, co to jakoby dokáže a co prostě se tím může stát a jak jako na něco reaguje, že jo. Určitě je důležitá nějaká prevence, nějaký vitamíny a td. Uh, a potom podle mě prostě s, to snášíš vodo slíp, no. Říkám, já si myslím, že jsem měl jako relativně těžký průběh, samozřejmě nebo jsem v nemocnici teda, že jo, takže to, ale... Uh, vždycky mě popadne tak, jako zoufalo, že prostě uh, ty lidi si nechají utahovat furt, si nechají utahovat, pak jakoby, uh, ta vláda jim trošku jako povolí a oni jsou vlastně šťastní za to. A teď prostě uh, jsem tam dával, že jako nevidím jediný důvod, proč bych se ne měl nechal očkovat a tam mi někdo psal prostě, aby si mohl cestovat, aby si mohl do fitka a takovýhle, ne. Ale to je prostě standard, ty vole. to není, že se nechám očkovat, abych někam mohl, jako. To pak nevidím důvod, jako, proč se nechat očkovat, aby mě to ochránilo. No, tak to asi tak není, že jo? To je, abych někam mohl, Protože, tak no, takže je potřeba si uvědomit, uh, proč vlastně se nechám očkovat, teda. Ty, co se nechají. Uh, jestli se o sebe bojí, OK, tomu rozumím, ale abych někam mohl, tak to je nesmysl. To je nesmysl. To je jenom, že prostě povolíš jim, aby tě jako nějakým způsobem ovlivnili a mohli se tobou manipulovat. Takže to je asi tak jako můj názor k tomu. Chci se k tomu vyjádřit, uh, doufám, že se strhne nějaká diskuze. Uh, Pošli vlastně, že tady budou hejty, prostě se dostane mezi lidi, kteří se mnou nesouhlasí a tak. Ale zase na druhou stranu vím, že jsou mezi náma takový, kteří se mnou souhlasí, mají to podobný názor. Takže uh, tak, jedna se omluvám, že jsem dlouhou, delší dobu nenatočil video, mám to hrozně moc teď, protože lidi už pochopili, že jako normální situace víceméně nebude, takže už funguje normálně jako coach, prostě jídeláky, tréninkový plány, všichni se najednou zbláznili, no, si se blíží léto, že počítají s tím, že bude třeba koupaliště, tak já nevím, ale prostě je to teďko víc, no. Takže to je tak jako ode mě, a děkuji, že jste se dívali a, a tak. Mějte se hezky a čau.